Slavie má v mém srdci naprosto speciální místo. Jsem ze slavistické rodiny, jsem slavistka od malička. Nejkrásnější vzpomínka v souvislosti se Slavií je mistrovský titul, protože byl první po dlouhé době. Finále pro mě bylo hodně speciální, protože jsem s Mostem prohrála asi už 8 finále v řadě a to, že se sešla i moje forma, i forma našeho týmu zrovna na tu finálovou sérii, tak jak se sešla, tak to je úplně krásná vzpomínka. Zopakovala bych to hned. Titul jsme oslavili, myslím, velice zodpovědně a bujaře. Já osobně jsem slíbila, že budu slavit týden v kuse, tak z toho byly 2 týdny nakonec. Slávistkou jsem se stala prakticky už jako dítě. Můj tatínek hrál hokej na Slavii, narodila jsem se kousek od zimního stadionu, takže moje první kroky vedly na zimní stadion sem do haly. Výsledky Slavie sleduju i v jiných sportech. Určitě zajdu na futsal, basketbal, ale nejradši jdu do Edenu na fotbal.